Slova svatého evangelia podle Lukáše. V 15. roce vlády císaře Tiberia, když Poncius Pilát byl místodržitelem v Judsku, Herodes údělným knížetem v Galileji, jeho bratr Filip údělným knížetem v Iturii a Trachonitidě, Lysaniáš údělným knížetem v Abiléně, za velekněží Anáše a Kajfáše. Uslyšel na poušti Boží slovo. Jan, syn Zachariášův. Šel do celého okolí Jordánu a hlásal křest pokání, aby byly odpuštěny hříchy. Tak je psáno v knize řečí proroka Izajáše, hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Pánu, vyrovnejte mu stezky. Každé údolí, ať je zasypáno, každá hora a každý pahorek srovnán. Kde je co křivého, ať je narovnáno, cesty hrbolaté, ať se uhladí. A každý člověk uzří Boží spásu. Refuge des pécheurs, c'est à toi qui nous laisse quand il quitte la croix. Pour...